Takže, vážení přátelé, kdo proti nám stojí? Veškeré média. Jako to se tam líne, možná je to tou přítomností, že oni vidí živýho novináře a jsou z toho úplně rozpankovaní tam. My jsme tady všichni sem přišli proto, že s váma se nedá domluvit. Ne, věř, ne. No tak já jsem si to dohledávala. A jak vy to chcete dokázat, že to není pravda? Nemůžete to nějak dokázat. Právě proto to začala být poptávka po něčem úplně jiným. Po jiných médiích a po jiné politice. Je to tak? My vás budeme tolerovat, až budete psát pravdu. Lžete, manipulujete, podplacený. Vy jste lhářka. To je, nevím, co to je za svět. Teď nemyslím politický, ale jako lidský.